Technická správa komunikací Praha se přestěhovala do nových luxusních kanceláří v centru města. Za měsíc tam zaplatí nájem 2 miliony 300 tisíc korun. Původně TSK sídlila v budově, která patří magistrátu. Měsíčně tam platila téměř 20krát nižší částku. Podle opozice je to vyhazování peněz. Lukrativní kanceláře ve Zbrusu novém centru Stromovka. TSK v nich má nájemní smlouvu na 7 let. Za tu dobu za ně dá téměř 200 milionů korun. Já si vůbec nemyslím, že je v tuto chvíli vhodné, aby se stěhovaly jakékoliv organizace hlavního města Prahy někam za takové peníze. Městské firmy by, pokud to je aspoň trochu možné, měly být v prostorách města. Ke stěhování TSK se předseda dozorčí rady organizace a zároveň náměstek primátora Adam Scheinherr nechtěl vyjádřit. A to i přesto, že jsme o rozhovor žádali už minulý týden. Vše bylo zveřejněno a komunikováno. Mám dnes mimořádné jednání rady. Vyjádřit se nechtěla ani samotná TSK. Její mluvčí nás pouze odkázala na tiskovou zprávu. Důvodem stěhování jsou nevyhovující a nedostatečné kapacity stávajících prostor. Požadavkem TSK byly moderní klimatizované kanceláře standardu A. Státní, řekněme, celky nebo organizace, tak spíše sídlí v té kategorii B. Kategorie A se dneska řadí, já bych to možná pojmenoval, jako kvalitativně bydlení skříň v kancelářských plochách. Dříve TSK sídlila v budově patřící magistrátu. Nájem tam ročně vyšel na 1 604 400 korun. Měsíčně na zhruba 134 000 korun, tedy zlomek toho, co platí dnes. Bývalé sídlo TSK tady v Praze v Řásnovce je teď prázdné. Budova se rekonstruuje. Magistrát minulosti mluvil o tom, že by se do ní mohly přesunout některé jeho odbory, například odbor investic. Drahá rošáda kanceláří ale není ani zdaleka jedinou věcí, kterou opozice i Pražané náměstkovi Scheinherrovi vyčítají. Vadí jim například nekoordinované uzavírky ve městě nebo neustále se zpožďující oprava Libeňského mostu. Lucie Hlubučková, Televize Nova.